Tomáš Bureš těsně po dalším z velkých vítězství, tentokrát na internacionální mistrovství Evropy VABA v Belgii, v Bruselu. Tomáši, jak se cítíš po svém vítězství? Tak dobře, ale už mi nesou pivečko, tak se cítím úplně krásně. Jo, jsem rád, že jsem vyhrál, hlavně, že jsem se zazávodil vlastně po tom Arnoldu, kdy jsem to vlastně ze všech stran slyšel, že jsem to dostal zadarmo, že nepřijeli závodníci, tak tady opravdu si myslím, že jsem to zadarmo nedostal a že závodníků bylo hodně, někde přes kolem 130, takže a zazávodil jsem si opravdu vydatně a jsem rád, že to každý to jsem vole. Tak podle mého názoru se ti podařilo přibrat nějaký to kilo navíc. Je to pravda, pletu se nebo ne? Tak určitě 100%. Já myslím, že v Praze jsem závodil před týdnem někde kolem 105 kilo a tady to bylo zhruba o kilo a půl víc a myslím si, že možná ve finále ta kvalita byla ještě lepší než v Praze, no to ale musí to posoudit ty lidi, co to viděli, asi vy, nebo jestli někdo na videu to pak zhodnotí, ale určitě teď, nechci říct na finále, protože tady probíhalo vlastně to finále během chvilky, tak v tom boji o absolutního vítěze, který bylo o nějaký možná 4 hodiny později, tak tam už ta forma byla opravdu, doufám si říct, že 100%. No a co teď? Co bude dál? Tak teď se trošičku zregeneruju. A pak budu přemýšlet, jestli, protože samozřejmě vděčím hodně Márovi za to, že se mnou otáhnul celou přípravu tréninkově, takže bych mu to chtěl vrátit, aby na podzim měl taky dobrou sezónu. Takže určitě budu trénovat s Márou a nechám si to projít hlavou a možná zkusím ještě podzim. Ale nechci předjímat, jako teď jako to vidím, spíš jako že ne, ale pak bych si chtěl dát určitě aspoň rok pauzu, přibrat nějaký kilečko a zkusit to někde od příčku, veš. To znamená musit se dělat nějaké závody v profesionálu. Měl jsi strach, když jsi nastoupil na pódium asi jako 36. závodník? Jo, měl, protože tak ten strach začal už, nebo nejistota začíná vždycky den předtím na prezentaci, kdy jsou všichni vypáskovaný tady v tílkách, v kraťáskách, takže vypadají všichni hrozně. Ale když jsem viděl jako ty kluky, že opravdu to není, vlastně nevěděli jsme vůbec do čeho jdem. Já jsem si ty VABA závody vybral, původně jsem chtěl jít do Německa, ale vybral jsem si je s tím, že minulý rok tady vyhrál vlastně Todd Maďar, který byl i na Vitalmaxu, tak jsem si myslel, že určitě tady budou lepší závodníci než v tom Německu. A když jsem měl zprávy, že tady je hodně závodníků, což to potvrdilo. Což se potvrdilo a určitě jako jsem měl velký respekt z těch kluků, protože třeba ten, který skončil na třetím místě, tak to jako bylo hodně dobrý. Hodně dobrý. A potom v té absoluce samozřejmě tam už to bylo jako, to už jsem měl velký strach, protože zrovna předtím vlastně končila ta vysoká kategorie, když jsem viděl toho vítěze,
který de facto z mýho pohledu neměl chybu, nějaký asi možná vlastně kluci, co to viděl, jak říkají, že měl slabší nohy. Já jsem to viděl z boku, takže mi přišel výborně připravený. A jsem rád, že jsem si to vybojoval, že jsem to nedostal zadarmo. Tak vzhledem k tomu, že jsi změnil vizáž, změnil i svalovou hmotu, tak si asi změnil i něco v přípravě. Řekni nám k tomu něco. Tak první věc byla, že vlastně jsem zase musím zmínit Máru, že jsem po létech de facto začal cvičit s těžkýma váhama. To určitě bylo ten středobod. Za druhý, myslím si, že po minulém roce, kdy jsme dělali, vlastně zkoušeli jsme ty doplňky a vlastně fungovalo mi to, tak jsem si našel takovou svoji cestu. Vlastně už jsem víc poznal, jak na mě fungují, takže jsem si to udělal tak nějak pro sebe, co nejlepší. A vlastně postavil jsem to hodně na aminokyselinách. Přidal jsem hodně 90 protein, kterou jsem vlastně jel až do konce, to samý kreatin. Hodně jsem používal taurin ke konci. A po první životě vlastně jsem vyzkoušel v dietě i karnitín vlastně 30 000. Vypil jsem ho litry a musím říct, že to fungovalo, takže i v tomhle jsem se našel v těch doplňcích, udělal jsem si to tak, jak to asi pro mě je nejlepší. A to jsou takový dva důležitý body, který asi jsem nejvíc změnil, no a pak jsem si mohl tu řepku teda. No a jak teda hodnotíš tenhle výlet bruselský, evropský? Tak vlastně říkám, nevěděli jsme, do čeho jdem. Bylo to první závody ve federaci VABA. Myslím, že jsem asi zase první Čech, který vůbec to podniknul. A musím říct, že jako zajištění všechno super, krásný hotel, Brusel, pěkný město, všechno to. Bylo tady nějakých 19 států. Což teda mě překvapilo, protože na mistrovství Evropy bych nikdy nečekal Mexiko, Venezuelu, Irán. Později jsme se dozvěděli, že to je i zároveň mezinárodní pohár. Takže to bylo dobrý překvapení. Trošičku v té záplavě těch velkých delegací z Řecka, z Itálie, ze Španělska, který měli opravdu hodně závodníků, Němci, Švýcaři, opravdu velký zájezdy, hodně závodníků, hodně lidí kolem, tak na nás koukali skrz prsty, když jsme přijeli jako z České republiky jenom ve třech a nebyli jsme v Tírkách a v tom, takže na nás trošičku koukali skrz prsty, ale musím říct, že ke konci se to všechno otočilo a máme spoustu nových přátel. Takže nakonec všechno dobře dopadlo. A už se asi budeme věnovat příjemnějším záležitostem než těm stresům a odebereme si asi kýl. Tak Tomáši, díky za rozhovor. Já taky děkuji. Zase někdy na závodech. Určitě.